Tak, hezký večer, vážení posluchači, vážení přátelé, jak Znělka napověděla, čeká vás druhá část našeho seriálu o historii a současnosti radioamatérství. Já vás zdravím ze studia Kladno, tady Martin Dukát a také náš host, pan Leoš Jára. Slyšíme se? Ano, slyšíme, já zdravím taky posluchače a už jsem se těšil, až vám zase něco budu moc zajímavého říct. Tak, ale já bych tady na úvod řekl jednu takovou drobnost, že vzhledem k bouřkám, tak dnešní pořad je po telefonu, protože náš host je jaksi bez elektrické energie, takže Skype není možné použít. Takže v druhé části budete moc použít dotazy na náš studiový telefon pomocí SMS-ek. Takže to je taková změna v úvodu. Nedá se nic dělat. Stáli jsme před rozhodnutím buď pořad zrušit, anebo teda to udělat takto. A já si myslím, že určitě si zasloužíte, aby ten pořad byl. Takže dneska to je skutečně spíše opět na nás dvou. Takže já vás, Leoši, zdravím. A na úvod bych poprosil o krátkou rekapitulaci první části, protože tam mi bylo pár zajímavých věcí, ale k těm se dostaneme. Takže je to na vás a máte prostor. Hezký večer. Takže ještě jednou zdravím posluchače, děkuju za úvod. No, tak posledně jsme si povídali, jak to všechno začalo, jak probíhal ten skutečný vývoj, co ty vědci všechno museli nejdřív vymyslet, aby se nakonec to nějaký to rádio nechalo postavit a ten vysíláč. No a pak jsme si taky povídali o tom, jak když už to vzniklo to rádio, tak jak se to nejdřív vzniklo v té vědecké komunitě a pak, když už to začalo být přístupný, tak se to začalo používat, začala to používat i veřejnost. No a jak se to všechno rozšiřovalo a jak se to všechno krásně rozběhlo a pak se to zase krásně zastavilo, když přišla druhá světová válka. No, já bych tak ještě, tady je důležitý mezník, pokud někdo má zájem o ty přesné data, tak ho odkážu na první část, aby teda to bylo úplně jasné. No a když vlastně začal vysílat nějak rozhlas trvalejším vysílání, tak tam je zajímavá věc za první republiky, jak to bylo s dostupností rozhlasu, kolik stály ty přijímače a jaké byly poplatky, protože tady všichni říkali, nebo říkají, jak vlastně za té první republiky, jak to bylo strašně skvělé, jak jsme byli úžasně rozvinutá země, jak všichni měli tu svobodu a možnosti a tak dále a tak dále. Takže kolik musel člověk investovat, když chtěl poslouchat československý rozhlas za první republiky? A jaké měl možnosti přijímačů? Takže já už si to jako moc nepamatuju, ono už je to hrozně dávno, co to takhle bylo, ale já jsem si zjistil z dostupných zdrojů, tak v roce 1923, to byl ten článek vydaný, tak tam bylo psáno, koncesionáři byli v podstatě nuceni zakoupit od společnosti Radioslávie přijímač SFR Standard. Cena přijímače, a teď pozor, byla 5000 korun, cena antény 400 až 500 korun. Já bych tu anténu rád viděl za ty peníze, to by mě docela zajímalo, to provedení. Mm-hmm. A za montáž ten koncesionář takhle, že mu to připojili tu anténu do toho rádia, asi někde mu to postavili na ten stolek s tím ubrusem, tak za tu montáž zaplatil 300 korun. A ještě, aby to nebylo málo, tak kromě těchto částek zaplatili koncesionáři uznávací poplatek 60 korun. To nevím úplně, co si pod tím představit teda. A potom museli, protože jak dneska se taky platí za rozhlas. Ano, ano. Tak museli platit 100 korun měsíčně. Jo, ale
musíme uznat teda to, že to vlastně tenkrát byla opravdu novinka. Já když jsem o tom posledně hovořil tadyhle o těch přijímačích, já jsem si skoro myslel, že se to blížilo ceně nějakého auta, ale ta cena byla zhruba poloviny automobilu nějakého. A jenom tak teda, když jsem vám řekl teda ty částky, tak vás určitě bude zajímat, kolik si takový dělník mohl vydělat. No tak ten dělník v té továrně si mohl vydělat zhruba mezi třeba 600-700 korunami. Ano, a já teďka můžu... V zemědělství to bylo určitě míň a pak asi záleží, jaká továrna to byla. Jestli můžeme teďka tak trošku, kdo si vzpomene, třeba já vím, že to je špatný zdroj, ta, jako platů za první republiky, ale vzpomeňme si na některé filmy, jak ona, ta sekretářka, že, která se zajímala o toho pana továrníka, řekla, no já mám třeba 800 korun měsíčně nebo 1500 a podobně, to už samozřejmě byly takové větší peníze, ovšem samozřejmě taky máte, že, nějaké životní náklady a ono našetřit na takový přijímač a pak teda všechny ty instalační poplatky, ono to potom také nebylo nic jednoduchého, když potom v 30. letech přišla krize, takže to nebyl žádný levný špás a bylo to většinou v takových těch lepších rodinách. Jo. A to samé bylo i s telefonním přístrojem, že jo. Tam nevím, jak to tam bylo, jaké byly poplatky, ale chtěl jsem se zeptat jenom takovou technickou, když se teda bavíme, ty antény to byly většinou nějaké, že jo, na stůl, nebo to bylo taky, že se to dalo jako ven a takové ty jako byly potom, že jo, v 60. 70. letech, že když někdo prostě byl fanšmekr na rádio, tak měl prostě anténu někde na půdě nebo na střeše a tak dále. Jak to bylo? To byla nějaká jenom taková anténka. No. Tak prioritně se používaly asi určitě jako drahtové antény, ale co si budeme říkat, ono zase v té městské zástavbě si zase natáhnout anténu, já nevím, třeba 20 metrů dlouhý drát, to asi taky úplně nebylo jednoduchý. Ale zase na druhou stranu pan továrník měl určitě zahradu. No, ale určitě se používaly antény i rámový, to znamená, že to byl v podstatě takovej stojánek a z toho stojánku trčel takhle zhůru kříž a vlastně na ty, když by se udělal jakoby čtverec na tom kříži takovej na koso, tak vlastně takhle se svinul ten drát, se namotával na takový trny a ten drát vlastně tvořil takovou smyčku, v podstatě cívku velkou a to vlastně bylo tou anténou. No. Tak říkám, rád bych viděl tu anténu za těch 400-500 korun drátu. Jasně. No. Možná, že se to podaří někde dohledat, možná, že třeba ještě někde to tady máme v nějakých odborných časopisech, uvidíme, no. Já teda ty antény vím, jak vypadaly, jo, ale chtěl bych vidět to provedení té antény. Takže v těch chudých rodinách se to dělalo, což byla velká část národa, že kluci si tam, když byli schopni, tak si udělali krystalku nebo to od někoho dostali a nevím, jestli teda se potom teda i na tom případě ten rozhlasový poplatek vymáhal, ale dá se předpokládat, že asi ano, když to nikdo nikam nahlásil, že jo, takže... No. Myslím si, že asi tak každý to asi taky neplatil. Určitě ne ze začátku, než se to všechno podchytilo. No, takže myslím si, že ze začátku prostě to bylo takový divoký. Mm-hmm. Já vím, že teda za té první republiky, že to byla hlavně stanice Praha. Jestli teda potom byly ještě nějaké další stanice, to je otázka, myslím, že asi něco bylo, že jo. Radiožurnál určitě, že jo, takže to je historický, no ale nevím, pak možná ta nabídka těch rozhlasových stanic, co byly ty regionální studia, takže asi takové, no ale
asi toho taky moc nebylo, protože že jo, celkově to vysílání bylo nákladné. Já bych teda navrhnul, aby jsme se to ještě vrátili k tomu radioamatérství, než uděláme rekapitulaci té druhé světové války, tam jedna té části, že jo. Takže prosím. V podstatě posledně, jak jsme zmiňovali, ten vznik toho radioamatérství. Ano. Jo. No, tak to v podstatě vznikalo ve 20. 30. letech. No a to vlastně vzniknul vlastně první český radioklub. To bylo někdy kolem roku 1924. A tenhle ten český radioklub združoval lidi, kteří zajedno se zabývali jenom tím poslechem, takže ty chtěli poslouchat ten rozhlas, který už nějak prostě fungoval. A pak byli ještě ty vysílači právě, ty radioamatéři, ty, kteří chtěli dělat pokusy, chtěli taky vysílat, jo, takže se zabývali stavbou těch vysílačů, pomějíc asi nějakých těch telegrafních, pak zkoušeli amplitudou modulaci, určitě je to taky bylo možné. No, takže to se datuje tady k tomu roku a jinak jenom tak pro zajímavost je tady zmínka, že 19. května roku 1930 úřad, ministerstvo pošt a telegrafů udělilo prvních 6 amatérských vysílacích koncesí jo, v Československu a jasně. Já bych jenom se tak provítl tou druhou světovou válku, kdy jste říkal, že vlastně radioamatéři měli útrum, takže se nevysílalo, že oficiálně jako takové, to bylo vlastně pro ty ozbrojené složky a zmiňovali jsme potom vlastně ten odboj pomocí že jo, těch vysílaček a tak dále, ale bylo tady vlastně to nařízení pro obyvatelstvo o tom zákazu poslechu zahraničního rozhlasu. Já jenom bych vás poprosil, jestli byste to tady celé přečetl, jestli byste to celé přečetl, vlastně to nařízení. Mám to tady připravený, ten dokument je poměrně starý, možná třeba, no, ten tisk není úplně ideální, je to 1939, já samozřejmě nemám ten originál, takže je to ofocený několikrát, tak ta, možná, že se třeba stane, že se zadrhnu, budu luštit písmenko, ale přesto se to pokusím. Takže ten článek, takovýto nařízení, který vzniklo, tak se to jmenuje zákaz zneužívání přijímačů. Přísné tresty za poslech rozhlasu z ciziny. No, tak. Takže nařízení Rady pro obranu říše o mimořádných rozhlasových opatření za rozšiřování zahraničních zpráv i trest smrti. No, tak tady jenom tak bych připomněl, jenom tak, co jsem koukal, tak bylo popraveno skutečně dost lidí. Já jsem našel prostě minimálně jenom 26 lidí za tohle, co to bylo popravených. Tak tady z Berlína 1. září Česká tisková kancelář na podkladě vůdcova výnosu o zřízení ministerské rady na obranu říše z 30. srpna se nařizuje takto. Paragraf 1. Naslouchání zahraničních rozhlasových vysílačů je zakázáno. Kdo proti tomu jedná, bude potrestán káznicí. V lehčích případech může být uznáno na vězení. Používané přijímací přístroje budou zabaveny. Pak je paragraf 2. Paragraf 2, asi to tady musím přesunout. To je zvětšený. Tak paragraf 2. Kdo rozšiřuje zprávy zahraničních vysílačů, bude potrestán káznicí a ve zvláště těžkých případech smrtí. V paragrafu 3. Vězení nebo káznicí bude dále potrestán, kdo bude jednat proti předpisům vydaným
podle paragrafu 6, tomu se ještě dostaneme k paragrafu 6, tak paragraf 4, ustanovení tohoto nařízení neplatí pro ono jednání, které se děje při výkonu služby, pro projednávání a rozhodování o provinilcích proti tomuto nařízení jsou příslušny zvláštní soudy. Teď je tady v němčině, to bych nerad čet, protože bych to určitě nezvládl. Tady je ten paragraf 6. Říšský ministr pro lidovou osvětu a propagandu vydává právní a správní předpisy nutné k provedení a doplnění tohoto nařízení. Zvláště může vydat předpisy o odebrání rozhlasových přístrojů. Paragraf 7. Toto nařízení nabývá okamžité platnosti v Berlíně 1. září 1939. Ministerská rada pro obranu říše. Teď celý článek. No. No, takže Evropská unie určitě může mít velkou inspiraci, ale jak jsme řekli minule, i prostě naši sluníčkáři, to bude něco podobného u nás, i když nečekám zase tresty smrti, ale máme tady různé ty kampaně ve školách proti fake news a různé ty neziskovky, že jo, pan Cempr, ten jeho web manipulátoři.cz, že jo, to je zajímavý, že se tam manipulátoři.cz, web, který má vyvracet manipulace, tak se tak jmenuje, to je zajímavý. Já už jsem ho taky navštívil. No. A mě docela teda, když jste u těch dezinformací, tak mě překvapila jedna taková věc, ono to úplně teda nesouvisí s tím vysíláním, ale teďka jak se pořád vymýšlí to, že bychom se měli nechat obočkovat všichni dobrovolně, jo, a ty, co nebudou chtít dobrovolně, tak nedobrovolně, tak se tohle to považuje za jako dezinformace, že by nás chtěli nutit do toho očkování, ale už normálně pan ministr normálně říká, že by nás chtěl donutit a pan Babiš říká, že teďka před volbama ještě ne, ale pak asi možná, jo. No tak je to takový zvláštní, že jako je to považovaný za dezinformace, ale ve skutečnosti to tak je a to je ze stránek ministerstva, teď nevím, kterýho, asi vnitra nejspíš. No to je jedno. Takže každopádně ten záměr je jasný a určitě ta inspirace tou minulostí tady je, takže ať mi nikdo neříká, že no v žádným případě bychom se neinspirovali nějakým, že jo, nějakým nacistickým Německem, že jo, nacisti, že jo, nebo vlastně ani to Německu se nezmiňuje, že jo, takže to jsou takové věci. Ale takže to bychom teda uzavřeli dnešní rekapitulaci a teď už se můžeme teda slavnostně vrhnout do druhé části našeho pořadu a kdo chce teda podrobnosti z první části, tak ať si to najde. A my už teďka se věnujeme té druhé části, takže to vysílání po roce 1945, tak to probíhalo a tak dále, to už je teďka plně ve vaší režii, takže máte prostor. Takže jdeme na to. No, takže po té válce, pak chvíli byl ještě chaos, byly takový určitý úkoly, bylo všechno rozbořený, museli si lidi dát dohromady příbytky a život a tak. No a pak už se začalo koukat taky pomalu třeba po nějaké zábavě. Takže vlastně už zase ty radiamatéři pomalu začali vystrkovat růžky, no a začalo se zase s tím hobby. Jenomže přichází 50. léta v podstatě a vzniká Svazar. Jo, tak ten Svazar měl pod sebou, dalo by se v podstatě říct, veškerou zájmovou nějakou činnost. Já nevím, ať už to byla
možná sportovní střelba, já nevím, motorismus, já nevím, co prostě všecko, jaký mohly být záliby, co patřilo pod ten svazarm, tak se vlastně do toho svazarmu vlastně přiřadili i ty radiamatéři. Jo. Takže vlastně, a ten svazarm vlastně, aby teda se vědělo, jak to vzniklo, tak je to od slova svaz a armáda. Jo. Takže v podstatě, no. A teďka otázkou, jak to mělo v podstatě být. Mezi náma ten svazarm, v podstatě myšlenka je jakoby dobrá sama o sobě. Je pěkný, když teda stát by združoval příklad, řeknu, ty radiamatéry, vypomáhal jim, jo, jak materiálně, tak jako i třeba nějakou podporou, jako technickou, jako radou, dodáním odborníků. A počítal by třeba potom s těma radiamatérama v nějakých vlastně krizových situacích. Jo. Ale bohužel tady se to obrátilo v to, že v podstatě ten svazarm byl něco takového, jako, jak to říct, v podstatě se zjišťovalo, jestli ten člověk je proto vůbec vhodný, aby se tímhletím zabýval, prostě tímhletím koníčkem. Protože samozřejmě takový radiamatér se může dovolat do zahraničí. Jasně, bavíme se o tom, jestli je politicky spolehlivý, uvědomělý a tak dále. To je jasný. To máme příklad třeba pionýrské organizace, který vlastně taky ve své podstatě nebyly tak špatný, že jo, děti se naučily nějakého pořádku, nějakým dovednostem a určitě to nebylo nic špatného, pak tam byla ta ideologie a tak, jako bych řekl, i místama, že jo, takový ten vojenský ráz, a to se mi teda moc jako taky nelíbilo. A dneska bohužel ten nešvar převzali, že jo, skauti, který se taky tvářili, že vlastně to je taková ta, že jo, pro děti, aby byli samostatní a něco se naučili. No a dneska je to vlastně taková sluníčková odnož, kde prostě nejdřív se propagovalo náboženství, pak se propaguje, že jo, LGBT a tyhle ty sluníčkové názory a já nevím, všechno možný, takže bohužel, no, takže takhle, no nicméně ten svazarm, že ho měl spoustu výhod, takže jak to potom pokračovalo dál v tom svazarmu bez těch ideologických nějakých těch věcí, že jo? Jo. No, jak to pokračovalo? Ono, to tam prostě bylo. Já jsem už našel to správné slovo, v podstatě to kádrování, prostě jo, ten kádrový posudek, jo, to ověření té spolehlivosti, jestli je pro ten národ, jestli náhodou není nebezpečný ten člověk. No, takže v podstatě začaly vznikat kolektivní stanice, kde byl vedoucí operátor, tím vedoucím operátorem vesměs asi, no někdo vždycky tím vedoucím operátorem musel být, no ale určitě měl mít dobrý kádrový posudek a měl být spolehlivý. No, já neříkám, že byli všichni takhle na tom, ale v podstatě v těch kolektivních stanicích se vlastně teda ty radiamatéři museli združovat. Takže kdo tady to koníčka chtěl dělat, tak prostě mu nic jiného nezbylo. No a vlastní stanici doma potom mohl mít jenom ten, kdo prostě byl prověřený. No. A ostatní se tam takhle připravovali na to a popřípadě byli pod dozorem, aby nedělali něco, co nemají. Tenkrát se v tuto dobu, nebo za to socialismu, se musel být staniční deník, tak jako dneska v podstatě, ale muselo se do toho deníku zapisovat všechno, co bylo odvysíláno a přijato. Jo. No, v tom svazarmu ten úkol toho svazarmu byl takovej v podstatě zajedno teda to kádrování, příprava adeptů pro potřebu armády, takže se tam
zase vyučovala i telegrafie, což je jako správný, zase dobrý, ale bylo to spíš myšlený, jakože se tyhle lidi budou používat u armády. No a nebylo jako moc, nebylo moc úplně jako vítaný to, aby prostě ty lidi opravdu vysílali na těch krátkých vlnách. Takže v tom těch svazarmech z toho širokého oboru toho radioamatérství byl preferovaný ROP, to je vlastně rádiový orientační běh, takzvaná, se říká, honit liškou, a v podstatě po lese jsou rozmístěný takhle vysílače a ten závodník prostě je musí zaměřovat tím přijímačem, který má u sebe. Každý ten vysílač měl vysílal svůj kód a musel je hledat postupně, jo, v podstatě ty lišky, no. Pak se víc preferovali ty VKV kmitočty, tam takový dosah taky není, ty VKV a vyšší kmitočty. Potom, když už začaly počítače, tak se víc tam jako psalo o nějakým digitálním provozu, jo, ten to paket rádio, to byl takový, by se dalo říct, dinosaurus internetu, no, dělali se závody v telegrafii, to se teda dělá i dneska, ale říkám, tam prostě ta myšlenka byla taková, připravit ty lidi pro armádu. No, myšlenka je dobrá, protože přesně, jo, i v indiánských kmenech vlastně tam je normální, že každý kluk vlastně bude bojovníkem a už na to, jasně, že bude bojovníkem, se připravuje. Tak samozřejmě, že my víme, že ono, jak se nám dneska taky říká, že ty agenti ze západu, že to vlastně byli takový ty hodný, který vlastně tomu státu neškodili, tak ono, teda určitě v těch 50. 60. letech a později taky, tak ten stát proti tomu musel různě zasahovat, takže určitá opatrnost byla na místě. Ovšem, jak známe komunisty, tak lidi to prostě přeháněli a že jo, když člověk cestoval do zahraničí, tak musel psát různý ty zprávy, s kým se potkal a jestli se nepotkal, nedej bože, s nějakým emigrantem a tak dále. A to bylo prostě i u obyčejných lidí, kteří prostě byli, jak by se dalo říct, kádrově v pořádku. Takže prostě ten stát jako v tomhle to měl takzvanou tu obavu, místo toho, aby se snažil teda, aby se ten socialismus v počátku 80. let mohutně zreformoval a tím pádem vlastně nebyla nutná ani žádná ta sametová revoluce, protože kdyby se tady lidem, že jo, umožnilo podnikání, cestování, nějaký drobnější podnikání, umožnilo by se třeba, já nevím, těm našim podnikům, aby se tady vyráběly výrobky pod licencí, tak si myslím, že bychom se na tom mohli být na tom dneska líp, než jsme nyní. No a tak jako, jenže to, co bychom taky chtěli, že? Protože všichni vzpomínají na socialismus, říkají, že ty komunisti, jak to měli těžký, jaký by to byli chudáci, ale oni za to mohli, že vlastně ta havlovská klika se dostala, že jo, do toho proudu té alternativy a vlastně ty lidi potom podvedli, že v 89., protože to bylo připravený, ale to je věc jiná. Chtěl jsem se zeptat k tomu svazarmu, co se týče třeba toho paket rádia, to už takové snahy byly v 80. letech, nebo to byla tak jako ještě hudba budoucnosti? No, v těch 80. letech já myslím, že tohle ještě jako moc nebylo. Ono se to spíš byly počítače, nějaký ty 8-bitový, 16-bitový, to jako už jako začínalo, ale to spíš bylo jako na západě, no. Jasně, jasně, taky takže bylo pár těch počítačů, ale jasně, no to víme, to jsme probírali jinde, takže vlastně jako výpočetní technika, nějaký ty rádia, to ještě tenkrát nebylo. Takže to všechno bylo teda kontrolovaný a vím, že taky se ty radiomatéři zúčastňovali takové, že se spojili třeba občas s nějakými horolezci, že jo, a takový ty věci se děly, že jo, mezinárodní něco bylo, že jo, že nějaký ty olympiády takovýhle v těch spojeních, to i bylo. No, jako před určitě, jo. Taky vysílali radiomatéři z Ruska, jo, ale říkám, prostě
Bylo to prostě udělané tak, prostě, že zajedno tu třeba ty nižší ty koncese, jako co takový ty začínající radioamatéři, tak to bylo zhruba jako dneska, ale já si hlavně myslím, že to bylo spíš z toho důvodu, aby prostě to bylo jako omezený ten dosah prostě a jo. Tak dobře, takže bychom ty nižší kmitočty, no. Takže přistoupíme do, já nevím, roku 1990, nebo teda nějak těsně po revoluci. Jak to vlastně vypadalo, jaké nastalo uvolnění, co se mohlo, jo, co se dřív nemohlo a co se vlastně jako nemůže do dneška a takové, aby jsme to teda zhodnotili objektivně. Tak povídejte. No, tak potom po té revoluci samozřejmě tak takový ty vedoucí operátoři, kteří měli takový ty dobrý kádrový posudky, tak asi byli vyštvaný těma opravdovýma radiamatérama, který hlavně zajímalo to vysílání. Někteří třeba tam zůstali. Já třeba mám kamaráda, kterýmu za to socialismu jako zrušili tu koncesi. On měl koncesi udělanou a z nějakých kádrových důvodu prostě mu prostě zakázali vysílat, takže on čekal až do té revoluce, než si bude moct zavysílat. Říkal, že některý ty lidi jsou do dneška na určitých postech, já to nechci úplně tady jako tohle to nějak přesně zvolat. To nevadí, nevadí. A takže určitě to jakoby padlo, tadyhle ty svazármy. Ten majetek prostě, co byl z těch svazármů, tak se něco se zachovalo, něco se rozpustilo. V podstatě to byly takový různý, třeba ty zařízení z toho svazármu, no tak to zůstalo už, to byly ty kolektivní stanice, tak to zůstalo vlastně těm radioamatérům, no a tak se to rozputovalo, rozdalo, protože pak už to bylo i starý. Já třeba sám osobně jsem vlastně začínal vlastně na takovým, s takovýmhlema zařízeníma vysílat, které bývávaly v těch kolektivkách. To zůstalo vlastně u těch radiamatérů a už to nikdo nepoužíval, protože to bylo jakoby zastaralý, no, po té revoluci. No a pak vlastně začínají přicházet, pak začali ty pořád furt to chtěli, jak to říct, prostě takový ty přestavby byly, jo, prostě furt přemýšleli, jak to jako pojmout, jo, jak to rozdělit, jo, jestli jich udělá víc těch radioklubů, no, nakonec to teda dopadlo tak, že tě myslím nějaký český, já nevím, vysílači si nějak říkají, český amatérský vysílači ČAF, pak je ten Český radioklub a pak bude ještě třeba jakoby menších, dneska si může každý založit z jakých chce sdružení, takže asi takhle, no. Takže to už jako dál, už to není nějak zajímavý ohledně nějakého toho sdružování a v podstatě ty radiamatéři prostě ty nepotřebují na to žádný kluby, prostě, že dneska už tam žádná podpora od toho státu není vesměs, takže to opravdu by člověk musel mít třeba, já nevím, 10-20 dětí příklad a prostě pak by možná nějakou dotaci získal, jenomže mezi náma sehnat zase třeba 10-20 dětí, které mi budou chodit pravidelně na kroužek, tak je to závazek a je to skoro dost nemožný tohleto. Jasně. Ten zájem tý mládeže už takovej není o tenhle ten. A nějakou mládež tam máte teda? Jako radiomatéři? Nebo už nikdo není? Nebo... No, to už v podstatě díky tomu, jo, protože díky tomu, že vlastně lidi chodí do práce, každý tohleto vykonává při práci toho koníčka, takže to by musela být opravdu, říkám příklad, někde místnost. Já jsem jeden čas o tom uvažoval, že bych ten radioklub jako udělal a že aby jsme měli jako to pokračování. Jenomže říkám, je to opravdu veliký závazek.
Když se řekne, že kroužek bude v úterý třeba a ve čtvrtek, tak člověk tam musí přijít v úterý a ve čtvrtek každý den. Prostě, jasně, no. Jasně. No a byl zpočátku nějaký zájem teda, nebo v těch 90. letech, nebo jak se to vyvíjelo? No, v těch 90. letech spíš byl zájem o ty počítače. Jo. A ono to jakoby přetrvává. A vlastně tím, jak ty počítače se zlepšou, dneska ty mobily a ten Skype a já nevím co všechno, já nevím, Twitter, Facebook, prostě nějaký tyhle ty komunikační kanály, že vlastně dneska můžete s přístrojem, který se vejde do kapsy, komunikovat s celým světem, ale málo kdo si uvědomuje, že za tadyhle tím malinkým přístrojem je spousta zařízeního dalšího. A že to vlastně není to, kdyby se něco stalo, tak vlastně vám to vypnou a už si nepopovídáte. Jasně. To je důležitá připomínka, protože všechno toho je závisí na nějaké infrastruktuře, která musí fungovat, a když prostě nefunguje, tak jak máte smůlu. Já vím, že jestli můžu, tak v 90. letech tak celkem ještě o to byl zájem, protože mobilní telefony sice začaly, ale provoz mobilního telefonu byl relativně drahý, pak, že jste ho nechtěl mít šuplíku a zavolat si občas teda z předplacené karty jednou měsíčně na 5 minut, jo. Takže vím, že i spousta mladých lidí takové měli třeba nějaké ty CBčka, takže to byly ty občanské radiostanice, to je vlastně takový amatérský druh, že jo, radioamatérství, takže takové. Kdybyste nám řekl teda o těch CBčkách něco, protože to je takový spíš lidovější a možná, že to nemá to tolik úskalí, takže by to lidi zajímalo. Určitě. No, tak takhle ono to CBčko vlastně v tu dobu, to byl vlastně takový veliký boom toho CBčka. To bylo v podstatě vlastně po té revoluci, to byla taková novinka. Ono to bylo, dalo by se říct, relativně levný. Chalo se potom povídat, je skutečně, že ty mobily nebyly telefonování, to bylo drahý. A tady to opravdu mládež používala, tak prostě hlavně tam, kde byla taková hustější zástavba, třeba ta Praha, to, nebo prostě ty větší města, tak tam byly opravdu velký kroužky, to znamená, že to rádio se domluvili na nějaký čas, třeba nevím, od 8 do 9 a nebo do 10 a tam si povídali, o čem chtěli, prostě pak to byl jako velký boom v tu dobu, no. Ale zase říkám, jak prostě postupně přišel ten Skype a tadyhle ty věci, takže zase tam byl ten útlum. Jasně, tam bych ještě zmínil, na jakých frekvencích se vlastně to CBčko používá a jaký je dosah. No. Tak u toho CBčka, to CBčko tam není to tak zase volný úplně všechno, jak by se zdálo, platí tady taky určitý předpisy. To CBčko musí mít výkon maximálně 4 W a teď tam bude ještě poznámka potom jedna k tomu. Vysílá to na frekvencích 26 až 27 MHz. V současné době povoleno používat 80 kanálů. Jo. A jako druhy modulací je tam amplitudová modulace, frekvenční modulace a ještě SSB. To SSB to je takový zvláštní druh amplitudové modulace a to je amplitudová modulace v podstatě s jedním postranním pásmem. Jo. A jak jsem mluvil o těch 80 kanálech, že je povoleno. Ten je ještě pro ty lajky, který nevědí, co je to kanál, tak bych jenom tak poznamenal, že je to frekvence určitá, jo? Takže když bychom ten kmitočet rozdělili od těch 26 do 27 MHz na nějaký segmenty, tak každý ten jeden segment by byl jedním kanálem.
musí tam být nějaký rozestupy, aby ty kanály do sebe neprolejzaly, ty sousední, takže tam musí být malý mezery, ale zhruba jenom takhle pro představu. No a ten první až 80. kanál, tak tam je možný vysílat frekvenční modulací a první až 40. kanál je přednostně určený pro amplitudovou modulaci a SSB provoz, takže ta amplitudová modulace s jedním postranním pásmem. A ten dosah tam je samozřejmě podle toho, o jakou stanici jde, ale spíš ohledně antény. Jo? Takže když to bude, řeknu příklad, nějaká stacionární stanice, budete v nějakém domku a budete mít na střeše nebo na nějakém stožáru umístěnou plnorozměrovou anténu vertikální, to u toho CBčka je podmínkou, je povolená pouze vertikální polarizace. To znamená, ta anténa nesmí být naležato. To znamená, používat dipol v horizontální poloze je zakázaný, musí být svislej. A tak tam může být dosah klidně i 40 km, záleží taky třeba potom na nadmořské výšce výhledu do té krajiny, když to bude někde na kopci, tak to může být i mnohem víc. No a když to bude třeba z toho auťáku, tak já nevím, no, tak tam opravdu záleží na tom terénu, když to bude v zástavbě, může to být klidně zase třeba příklad jenom kilometr. Nedá se to úplně tak přesně ten dosah říct, ale ve městě třeba řekněme zase třeba 5-10 kilometrů. No. Jestli můžu, já, protože jsem se trošku taky pohyboval v té sféře na chvilku, tak můžu říct, že tam skutečně, když tam byly ty takový ty antény, jak se tomu říkalo, 5-8 a tak dále, takže tam byla třeba dosah, když byly hodně dobré podmínky a měl jste prostě dobře udělanou anténu, tam byl dosah přes 100 kilometrů, že jo. Problém samozřejmě tam je na tom pásmu 26 až 27 MHz, to říkal, že tam je velké rušení a také tam byl dost velký problém, že jste vlastně, když jste to postavil a svadil tu anténu, tak jste slyšel prostě třeba hodně hovorů z Ukrajiny a tak jako člověk jako říká, jak je to možný, ale ono to bylo tím, že vlastně v těch státech třeba to řeknu bývalého Sovětského svazu nebo Ruska, tam prostě ty podmínky, co se týče těch výkonů, těch vysílačů, těch stanic, tak tam jsou prostě daleko méně benevolentní, nebo za mě teda byly méně benevolentní, takže prostě se slyšel prostě tamhle nějaký taxikáře z Ukrajiny, z Ruska a tak dále, takže pro nás to byl problém vlastně se jakoby nikomu odpovědět, aby on nás slyšel, jo, takže tam skutečně se dělily ty spojení, že jo, to byl vlastně tenkrát to povolení, to pásmo C, tam bylo snad taky 40 kanálů. A můžu říct, že třeba na 4 to bylo nakladně byl takový vždycky diskuzní klub a všichni se tam jako bavili o všem možným. Pak byly nějaký ty další pásma, už nebylo tak jako přesně stanovený, co je pro co, ale vím, že to fungovalo a vím, že třeba z Prahy tam jako bylo dost lidí a je pravda, že v té Praze tam se projevovalo hodně toho průmyslového rušení, že jo? Z těch továry na takové. Takže to bylo tak jako celkem fajn. A protože bylo povolené to Cčko, tak se tam všichni fakt to nějak tak jako srazili, pak byly ty nějaký ty další pásma, nějaký to Dčko a takové, ale tam už jak čím bylo vlastně tím těch pásem víc, tak samozřejmě každý se už potom nějak rozvejzal, takže potom se tam všichni honili navzájem, aby vůbec si tam všichni s kým popovídat. Takže když bylo to Cčko, tak sice bylo takzvaně méně místa, ale bylo tam prostě hodně lidí. Takže vím, že vždycky ráno se dělali ty spojeníčka mezi těma, já nevím, mezi těma městama a všichni se tam tak jako zdravili, jo, a si tam tak jako povídali, jak se má, jak se daří, jak je počasí, jak je spojení a tak dále, jo. Vím, že taky byly různý ty nezbedové, který měli to, ten výkon takzvaně mimo ten povolený rozsah, takže tam třeba jeli 8-10 W, tomu se říkalo topení,
A třeba vím, že tady na Kladensku v Dřetovicích byly prostě taková komunita těch sibíčkářů, těch mladých, že jo, takže tam prostě byli všichni holky, kluci, tam prostě kecali o všem možným a tak dále. Jo, každý samozřejmě bylo to volný, ale nemohli se tak jako bavit jako na nějakým privátním chatu nebo na nějakým prostě na tom Skypeu, kdy se baví dva lidi, protože jako, vemte si, že vás třeba 20 kilometrů okolo lidi poslouchají, takže jste nikdy nevěděli přesně, kdo vlastně vás poslouchá. No, my tady taky nevíme, kdo přesně, ale tak jako máme aspoň nějaký přehled, když to u toho CBčka to jste vůbec nevěděli. A vím, že se taky děli nějaký ty věci, což bylo docela ošklivý, že třeba některý ty radiomatéři kor, třeba od těch různých podnikatelů, tak si nechali postavit takový ty stanice velký s tím obrovským výkonem a teďka to tam zarušovali, gumovali ty pásma, že prostě tam pustili prostě to ten... To asi radiomatéři ale nebyli, To u vás To u vás ne, to u vás by okamžitě byla ztráta licence a na tom CBčku samozřejmě, že to bylo tak, jestli můžu ještě, že vlastně původně to bylo, že vlastně ta koncese na to taky byla, ale že ta koncese byla ten zakoupením té stanice, Kuby. Že v tom byl nějaký ten poplatek, který prostě jako to uhradil, jo, a vlastně tím pádem každý měl vlastně tak jako právo potom teda vysílat, když vlastně tu stanici. A byl tam také problém, že když tady mělo spousta lidí ty různé analogové televize, tak to různě prolejzalo do toho analogového vysílání, když teda takže lidé byli naštvaní, ale bylo to tím, že třeba kupovali nějaké ty levné televize, prostě které nebyly odrušený, jo. Takže... No takhle, já bych tohleto vysvětlil, jak tohleto vznikalo. Tadyhlet ten kmitočet, na kterém vysílá vlastně to CBčko, tak byl vlastně, tak druhá harmonická toho CBčka se vlastně blížila těm 50 MHz, to znamená jako těch, jo, těch 26x2, jo. Tak by to bylo 52 MHz a právě na těch 52 MHz vysílala televize, jo, z cukráku. No. A tak protože už je to vlastně blízký sobě, no a teďka občas některý dovedové se pošťourali v té radiostanici, to byly ty největší borci, když to tak řeknu, tak ty si ladili ty modulaci, jo, a přemodulovali tu radiostanici, takže ona pak trošku rušila. No a pak taky byli lidi, kteří prostě měli tu televizi udělanou dost svérázným způsobem, ty antény, jo, nebylo to správně udělaný, nebo tam měli prostě zesilovat zbytečně k té televizi a ten vlastně byl náchylný na to a pak to vlastně docházelo k tomu rušení, no. Ono to mělo různý takový ty věci, co jsem já jako třeba četl nebo slyšel, že pak si třeba, když někdo chudák vysílal s tím CBčkem, tak pak si chodili třeba sousedi z vesnice, že jim ruší televizi a jak je to hrozný. To mě fascinovalo, jak potom lidé vyprávěli, jak každý ten pidi soused tak si zjistil, kde kdo bydlí najednou, takže potom zaklepal a vy nám tady rušíte televizi a pak se ukázalo, že... Většinou to bylo tak, že skutečně ti lidé, když jste si koupil oficiální tu radiostanici a nešťůral jste se v tom, tak to bylo v pořádku a narazil jste akorát na to, že prostě někdo si koupil nějakou levnou televizi a ta prostě měla ty kmitočty nějak rozházený nebo tam prostě byly problémy s tou instalací ty antény. No, špatně nainstalovanou tu anténu. Lidi prostě tomu nerozumí, prostě si k té televizi příklad řeknu, anténa měla výstup 75 ohmů, no a oni k tomu připojili 300 ohmovou dvoulinku a když nikdo nevysílal, on jim to nějakým způsobem fungovalo, sice to fungovalo jako z drátu, ale prostě
oni byli spokojeni, jasně, no, jasně. Ale bohužel to mělo takovýhle nevýhody. No a to samozřejmě padlo tím, jak se začalo vysílat digitální televizní vysílání, že jo? Takže tak, pak už tyhle ty... A skončilo to vysílání na tom cukráku těch 50 MHz. Jasně, jasně, jasně. Takže takové, to bychom dali k tomuhle takovouhle věc, takže to ty CBčka do dneška nějak fungujou. Já to dokonce ještě mám nějakou anténu, ale jako už jsem potom nějak neměl čas. Je fakt teda, těm, který někdy trošku se o to zajímali, tak u toho CBčka platilo, že když teda se chtěl se nikam dovolat hodně daleko, tak vlastně se musel mít tu anténu hodně teda jako poměrně dost propracovanou, že jo, abyste to měl co nejvejš, takže to určitě, jo, takže možná, že tam je to fakt, že u těch radiomatérů, u těch antén je to zase jinak, že jo, tam je to jiný pásmo všechno, takže tam to třeba není takový problém, že jo. Já bych jako tady k tomu poznamenal takhle, kdo třeba si říká, Hergo, to by se mi třeba možná líbilo být tím radiamatérem, ale asi bych si to nějak chtěl jako nejdřív vyzkoušet, no tak je to CBčko je vlastně taková nejjednodušší možnost vlastně, jak si pořídit nějakou radiostanici, jo, a zkusit si naladit anténu, jak se má správně ladit anténa, to takový technický věci nebudeme dneska rozebírat, ale potom naučit se, jak se vede takový spojení, naučit se třeba hláskovací tabulku, jo, třeba takový to Adam, Božena, Cyril, jo, tak hláskovací tabulku, pak nějaký třeba zvyklosti na té radiostanici, jak se vede ta komunikace, to chování, tak je to takový začátek k tomu, než by se člověk stal tím radiamatérem, možnost si to vyzkoušet. No. A nebo když teda si někdo chce takzvaně, jak bych řekl, pokecat lidově s lidma bez nějakého prostě toho, nějakého omezovacích pravidel, zase extrémních, že jo, což je u těch klasických radiomatérů, tak vlastně to CBčko je cesta. Problém bohužel tady je, že prostě těch lidí na tom CBčku moc není. A když třeba jsou to nějaký mladší posluchači nebo takhle, tak těch mladých lidí tam asi taky už moc nebude dneska. Ale je fakt, že co můžu teda specificky říct, že většinou teda na tom CBčku se pohybovali lidi, kteří byli tak jako vzdělaný, kultivovaný, i když samozřejmě pár blbců se tam našlo, ale byly to skutečně promilé, takže většinou ty lidi se chovali solidně, slušně. No a jako bylo to docela příjemný, celkem na to docela rád vzpomínám. A jako bylo tam prostě, byli tam v těch 90. letech prostě mladí lidi, lidi střední generace, pak tam byla taková ta garda těch starých pardů, který prostě dělali ty spojeníčka dálkový a občas se jim povedlo, že jo, nějaký taky mezinárodní spoj, to bylo s tím Ruskem, jo. A to byl nějaký Kléma, Kladno a tyhle ty lidi, nevím bohužel, jak prostě kdo skončil dneska, no, takže je to škoda. A je možná tady prostě i na vině stát, že tohle to prostě nějakým způsobem nepodporoval, i když dneska, kdyby něco takového podporoval, tak to bude zase v rámci nějaké ideologie, že jo, a tak dále. Chtěl jsem se zeptat, když se bavíme takové u těch radiomatérů, jak to tam, jaký je tam teďka rozvrstvení, co se týče věků a vůbec pohlaví a tak dále. Jak to tam vypadá u vás? Tak genderově to vyvážený není. Ale tak asi nejvíc samozřejmě chlapů, i když mezi náma jsou i radiamatérky, dokonce znám jednu radiamatérku, ta má volací znak OK2 Adam Petr Y a to je koordinátorka pro projekt taková Fauna Flora, to se vysílá z přírody, jo, a tak prostě lidi jezdí do přírody vysílat a navazují s dalšíma lidma spojení a je to velice oblíbený, no. Takže, a ženských teda je málo mezi náma, no, tak ty mládeže taky
protože mezi náma, jak říkám, prostě dneska jsou ty mobily, počítače a ono to funguje, ale nikdo si asi už dneska neuvědomuje tu věc, že kdyby něco takovýhleho jako přestalo fungovat, ty telefony, jo, a to, no tak už se nedomluvěj, jo. Když by vypli mobilní telefony a internet, tak už se nedomluvěj. Tohle to funguje totiž ty radiostanice, to vám stačí, když máte jenom to a můžete s někým komunikovat. U toho mobilu máte mobil, ale bohužel tam je ještě to zařízení mezi váma a tou další stanicí. No. Takže tam... Takže takhle to funguje a vím, že potom po 90. letech taky začali boom těch ručních vysílaček, on se tam říká ručky, že jo. TMRky. A začali to, že jo, u těch CBček, ono to bylo takový, takový trošku úsměvný to bylo, protože vím, že všichni do toho jako mluvili, málo kdo se byli rádi, že se domluvili na pár metrů, nějaký kilometr, každý musel teda s tou anténou, protože u toho CBčka musel jako já větší, tak musel na nějaký kopeček, on se teda pěkně prošel, což teda bylo dobrý, že jo, než začaly třeba kešky a tyhle ty věci, takže vždycky pak se chodilo se tam na kopce a z toho se dělalo nějaký spojení a kdo je prostě odkuď a tak dále. Ale v té městské zástavbě už to byl tak jako problém, že tam se jako, když by dva řekli, hele, tak já nevím, jdu tamhle do Lidlu něco koupit, ty budeš tamhle, no, nějakých 100 metrů ode mě, tak ne, vždycky to spojení prostě šlo a v těch budovách to byl prostě problém, takže jako to byla taková, byla spíš taková prostě taková hračka, jak by se dalo říct, no. Kdybychom se slyšet. Tak teď už se slyšíme normálně v pořádku, takže to byl nějaký problém tady v technice. Takže můžeme pokračovat. Tak, u těch ruček, jaká je dneska, jaké jsou dneska možnosti? No, tak takhle. Co se týká ručka, CBčko, tak je to takový řek, trošku jako technický nesmysl, protože ta vlna rádiová měří 11 metrů, no a aby ta anténa byla aspoň nějak trošku slušná, tak úplně ta nejhorší anténa má rozměr lambda čtvrt, což by byla čtvrtina z těch 11 metrů, jo. A to je opravdu bídná anténa, no a chtěl bych vidět tu 2,5 metrovou, jestli tak nějak přibližně by to mělo, tu 2,5 metrovou anténu, jo, u té ručky. To asi nebyla, že jo. Takže tam byl nějaký kousek, který měl 20-30 centimetrů a do toho se vysílal. Tak samozřejmě ten dosah byl odpovídající a účinnost taky, samozřejmě. No, ale dneska se nabízí další taková, nebudu říkat asi novinka, to už je stará věc, jsou to PMRky, tak pro takové ty, co si chtějí trošku jako někde ve městě, jdou třeba, já nevím, do nějakého supermarketu a nechtějí třeba z nějakého důvodu použít mobilní telefon, tak si můžou vzít tu PMR staničku, ta je vlastně o velikosti toho mobilního telefonu, vysílá to na 446 MHz, výkon to má 0,5 W, v té zástavbě to má třeba dosah, já nevím, řekněme příklad, já nevím, třeba zase podle terénu, když to bude za 5 rohů železo-betonových budov, tak to moc daleko nebude. Jo, ale řekněme třeba 100 až kilometr klidně v zástavbě, 100 metrů až kilometr. A když to bude ve volném terénu, tak tam může ten dosah být 5 až 10 kilometrů klidně. A dokonce lidi takhle jezdí na ty kopce a jako to, a to spojení tam mají nějaký rekord asi 300 kilometrů. Jo. Takže takovýhle možnosti jsou taky teda. No. A je to teda hodně používané pásmo, jo? Aby to nebylo, že to člověk koupí a bude tam jenom, jo, sám. Tam, jo. No, jo, tam
člověk může poslouchat třeba přímý přenos dětský postýlky, jak hrajou. Jasně, jasně. No, že se to používá snad i jako chůvičky. Jo, jasně, no, takže tam všechno možný, takže doufám, že se člověku nestane, že by tam viděl něco, co by neměl, protože víš, že jo, ty různý kriminální případy, že se někdo takhle naladil, no a takže... Takže takhle, jinak samozřejmě u těch radiostanic obecně je tam také možné, vlastně to jsou takové ty, že to je vlastně tak trošku jako telefon, to znamená, že když vám někdo chce třeba zavolat, tak musí znát určitý kód a vlastně to otevře tu radiostanici, a takže nemusíte poslouchat úplně všechny, jak tohle to vlastně funguje. Jo, tak to je v podstatě... že vlastně do té radiostanice, když jak do ní povídám, tak je tam takové zařízení, říká se tomu subton, a v podstatě se do té cesty, kam se povídá, tak do té cesty se přivede takovejhle subton, to jsou třeba dva tóny nebo jeden, a nebo to může být třeba i kombinace těch tónů, tak ty stanice mají takovou funkci, že jsou zaskvelčovaný, to znamená, je jakoby stáhnutý zvuk i a je jakoby poslouchá, ta stanice poslouchá, ale má jakoby vypnutý zvuk. Jasně. A když tam přijde, když se tam objeví na vstupu té stanice signál s tím tónem, který se očekává, jo, znamená, že ty stanice obě dvě mají naladěný stejný jakoby subtón, očekávejte stejný signál, jakoby to ten zvuk, nebo souzvuk tónu, tak se ta stanice otevře. Jo, takže takhle to funguje. Ale samozřejmě víc kanálů tam není. Jo. Já vím, že tohle to se používalo právě na tom CBčku, že byl takzvaný dialer, který se dal na mikrofon a vidělo se, že třeba na tomhle tom kanálu je ta stanice, takže se vyslal ten tón, ono to začalo zvonit a ten dotyčný prostě k té stanici přišel, jo, zvednul to a prostě měl to jako telefon a bylo to takový, že vlastně ten člověk jako to mohl používat nějak, jako dejme tomu, jak by se řekl, že pracovně, že tam měl, že nechtěl prostě poslouchat všechny ty hovory, takže prostě takhle mělo určitý lidi, měli nějaký kanály, kde prostě byli, zalezli a on tam prostě mohl být nějaký provoz, jo, s tím, že se to třeba případně, já nevím, různě uvolňovalo a většinou třeba na tom kanále to bylo tak, že když mluvili dva, tak se požádalo o uvolnění vlastně toho kanálu, že ten dotyčný potřebuje si tam, já bych řekl, někomu zavolat a tak dále. Takže to nebyl problém. Vím, že byly srazy taky, že o těch CBčkářů se dělali, jo, a to byly nějaký oficiální nebo prostě parta kluků, ale se domluvili, že prostě se tam sejdou. A dokonce byly nějaký prostě internetové stránky, by se tady našlo ještě nakladně taky, jo, se scházeli, no a můžu říct, že docela ty lidi jako tam, jak jsem říkal, byli kultivovaní, takže se tam zajímali o všechno možný a jako bylo to celkem fajn, byly taky nějaký příhody, že si to tak nějaký kluci brali do školy, pak jim to tam začalo ve škole šumně, takže paní učitelka prostě si vyhodila, jo. Takže všichni z toho měli legraci, no, takže takhle, no, ale to už dneska se asi moc neděje. Chtěl jsem se zeptat nějaký, kolik je tam mladých lidí u vás u radioamatérů? No, tak já bych o tom mládí moc nemluvil, já bych řekl, že to je tak, jsou asi spíš tak ty nejmladší, asi okolo 30. Takže těch dětí je opravdu málo. To spíš, že k tomu prostě koníčku přivede spíš dědeček, jo, nebo tatínek, někoho takhle, jo, synka nebo vnuka. Jasně. Ale že by jako nějaký žáček ze školy měl o tohleto zájem, to asi už není, no. Chtěl jsem se zeptat, takže to je takové, a kolik máte třeba takhle průměrně měsíčně nováčku? Objeví se tam třeba taky někdo novej, nebo... To je takový, no, třeba jednou to, za pět let to, se tam někdo objeví novej, nebo jak to máte? To spíš tak, no. Jako říkám, nejde to zase
Já bych řekl, že třeba takhle v rámci okresu, já nevím, třeba tady toho Berounského, tak je nás, já nevím, třeba tak tady po okolí tak rozházených 10, jo. Mm-hmm. No, takže jako moc nás není, ale není to zase tak jako, že by prostě nebyly ty radioamatéři. Prostě jasně. Pořád jsou, akorát nejsou tak vidět, no. Poznají se spíš podle těch antén. Jasně, takže máte takový, takže se všichni tak jako de facto znáte, jak by se dalo říct. Určitě, protože ten dosah za jedno, teda to radioamatérství, já jsem tady měl připravený takový povídání o tom dosahu těch vln. Tak můžete něco zkráceně říct, jak je ten dosah, když vysíláte třeba na těch krátkých vlnách, že jo, asi. Tak, no. Tak já jsem si tady připravil, tak vůbec, jak se ty vlny dělají a jaký jsou takový ty možnosti. Tak samozřejmě, jako ty druhy modulací, tak to jsou takový ty běžný, tak to je amplitudová a frekvenční modulace. Amplitudová je příklad třeba řeknu na středních vlnách, frekvenční modulace je třeba na tom VKV rádiu, který se poslouchá v autě. CV, C2V, to je telegrafie, tak tu radioamatéři používají dál. Pak je to SSB, jak jsem o tom mluvil, u toho CBčka. Je to v podstatě modulace, jako je amplitudová modulace, tak ta amplitudová modulace je dvě postranní pásma a SSB je jedno postranní pásmo jenom. Takže je to takový lepší AM, to SSB. No, pak radioamatéři používají nějaký digitální jako provozy, nebo říká modulace, k tomu dekodování a kódování se používají počítače, tak tady bych třeba mohl zmínit nejstarší asi RTT Y, to je radioteletype, jakoby je to v podstatě dálnopis, by se dalo říct, to znamená, že to máte připojený počítač k radiostanici a můžete číst text a psát, takže to v podstatě funguje jako ten dálnopis, kdo by už neznal dálnopis posluchačů. PSK31, to je modernější způsob, mnohem lepší. Funguje to úplně stejně zase jako ten dálnopis. Dneska je taková novinka FT8, to je další takový digitální provozu. Jenom tak pro zajímavost je možný přenášet ty obrázky v radiostanici, tak tam je, to je zase SSTV, je to jakoby pomalá televize, není to, neočekávejte od toho obraz, že by se tam něco pohybovalo, ale prostě pošle se jenom skutečně ten obrázek, no a není problém poslat svoji fotografii nebo fotografii nějakého hradu nebo zvířete. Pak jsou ty radioamatéři vysílají na krátkých vlnách a na VKV a vyšších kmitočtech až po mikrovlny, jo. A tak třeba jenom tak k tomu rozdělení těch kmitočtů, tak dlouhý vlny, to je 30 kHz až 300 kHz, střední vlny, to jsou 300 kHz až 3 MHz, no a ty krátké vlny, kde teda vysílají ty radioamatéři, tak to je 3 až 30 MHz, jo. A pak už tam ty další, to už je VKV, UKV, jo, UHF. No a ten dosah, jenom tak pro zajímavost, kdybychom jako vzali, tak tadyhle třeba 1,8 MHz na 1,8 MHz se člověk může dovolat přes den 50 kilometrů, v noci až třeba 1000 kilometrů, na 3,5 MHz přes den 400-500 kilometrů, v noci, nebo spíš na rozhraní dne a noci se může dovolat třeba už 5 až 7 tisíc kilometrů, už třeba zní zajímavě. No, pak třeba
třeba pásmo 10 MHz až já nevím, 7 MHz, 7 MHz, já jsem se tady od 7 do 10 MHz, tam je to třeba přes den 2000 km a večer mnoho tisíc už třeba. No a pak jsou horní pásma krátkých vln, to je 14 MHz, 21 MHz, 28 MHz, tam jsou v podstatě běžný, naprosto normální mezikontinentální spojení. No. Tak to by bylo třeba k tomu. Zajímavostí třeba ohledně šíření těch nižších pásem, jak jsem mluvil o těch 1,8 MHz, do těch 7 MHz, tak je, že se vlny šířejí takzvanou šedou linií. To je v podstatě, když byste si zobrazili globus a posvítili na ten globus jako slunce, tak tam, kde je to rozhraní světla a tmy, tak takhle se šířejí nejlíp ty, po té hranici toho světla a tmy se ty vlny nejlíp šířejí. Jo, takže to spojení teda, ty podmínky trvají jenom chvíli, třeba řeknu, máme 15-30 minut, jo, takže třeba běžně slyšíte spíš třeba nějakou stanici z Evropy, ale za určitých podmínek těchto těch máte možnost slyšet třeba stanici ze Spojených států úplně krásně. Komunikační jazyk je angličtina s tím, že se tam používá, že jo, ty zkratky, že jo, jak jsme si řekli. Takhle, komunikační jazyk je angličtina, samozřejmě člověk může mluvit kterýmkoliv jazykem, když budu mluvit s Argentincem, tak si můžu mluvit španělsky, když si budu chtít popovídat s někým z Ruska, tak můžu povídat rusky, samozřejmě, ale to je takový rozdíl u těch radiamatérů, jo? Když se navazuje nějaký vzdálený spojení, vzácný, teď jsem mluvil právě třeba zrovna o té šedé linii a říkal jsem, že tato situace trvá třeba nějakých 30 minut a teďka samozřejmě tu stanici neslyším jen já sám, slyší ostatní radiamatéři z České republiky, a oni by si chtěli udělat to spojení taky třeba s těma Spojenýma státama, jo. No, tak by bylo hloupý, aby jsem si vyprávěl tamhle s Georgem, kdo jak máme, jaký máme motiv dekoru na trenýrkách, jo, když by si ty ostatní chtěli to spojení udělat taky. Tak je slušnost jako se jenom představit, předat si nějaký ten report o té slyšitelnosti a takový to povídání, kdo jakou má anténu, v případě nějaký jiný, co koho zajímá, si nechat na nějaký takový ty běžný spojení. No. Takže tam probíhá taky nějaká normální komunikace, jo, dejme tomu třeba, já nevím, takže se tam třeba domluví nějaký ten sraz radiomaterský a takové, určitě není problém. Jasně. Taky si povídáme večer, taky máme starosti jako všichni ostatní lidi. Ačkoliv to prioritně neslouží k tomuto rádio, ale já myslím, že to nikomu nevadí, když si řekneme třeba, že někdo spravoval vodu a druhý mu poradí třeba, jak to dělal on. Jasně. Taky jsme lidi radioamatéři. No. Jasně. Vím, že vlastně taky je vlastně taková ta profesionálnější ještě nebo další je ten dvoumetr. To nevím teda, co to přesně jaký je to frekvenční pásmo. Ale jo, tam je potřeba samozřejmě také zkoušky nějaké, takže... Já bych mohl zmínit teda ty, kdyby teda někdo tím radioamatérem se chtěl stát, jak je to s těma koncesema. Já samozřejmě nebudu takhle. Já tady přečtu, co to je teda ta koncese. Jo? Ta třída se jmenuje N, jako Neruda, Novice. A
tady si jako takhle to je jako definovaný, je začátečnickou třídou, která slouží zejména k tomu, aby její držitel získal první zkušenosti v práci na radioamatérských pásmech. Jo? Takže koupím si CBčko, tam si to tak nějak vyzkouším, řeknu si, hele, to by mi docela bavilo, akorát tam je málo lidí na tom CBčku, tak bych člověče byl tím amatérem, že tam pořád někdo je. Tak a držitele opravňuje k práci na výsledcích 4 krátkovlných a na téměř všech VKV pásmech s výkonem do 10 W. Koncese vystavená pro tuto třídu podle současně platných předpisů nemá mezinárodní platnost, avšak Česká republika s přístupem k doručení CEPT, ECC, to jsou nějaké jakoby nařízení, by to měla jako umožňovat. V některých státech to můžou uznat, v některých ne. Musí ty státy, většinou, když by chtěli někam třeba vysílat z nějakého jiného státu, tak je lepší si to dopředu zjistit, jak to tam je. Jestli mi to uznávají, tu moji třídu nebo ne. No a tady jenom tak pro zajímavost teda ty krátkovlný pásma, 1,8 MHz, 3,5 MHz, to jsme říkali, že tam se nechají udělat taky vzdálený spojení, 21 MHz, 28 MHz, nechají se udělat i mezikontinentální. A jinak jako ohledně těch 10 W, ono by se to mohlo zdát, že je to jako málo, jo, ale já mám kamaráda, ten má udělaných 300 zemí, 2 W. No. A tady té skupině radiamatérů, tohle to jsou teda, ta třída novice, to jsou v podstatě QRPisti z donucení teda. To je taková skupina lidí QRP vysílání malým výkonem. Jo. To takový styl. A konec konců je to zábava, prostě nechají se s tím dělat opravdu taky velký spojení. No. Takže to jsem jenom tak chtěl říct, že kdyby teda jako se tady do toho chtěl někdo vrhnout, tak co by si mohl pořídit za třídu, není tam zkouška z telegrafie, je tam, není to tak těžký se na to naučit a může si člověk vyzkoušet to, jaký to být teda tím radiamatérem. Jasně. Co se týče ceny stanic, tak tam se to pohybuje jaká vybavení? No, tak je to jako ve všem. Tak ale zase, abych jako řekl, tak není problém si koupit radiostanici třeba za 300 tisíc korun, ale není zase problém si vyrobit radiostanici třeba, já nevím, za 200 korun, anebo si ji třeba koupit od někoho, každý radiamatér má doma víc těch zařízení a některý se mu tam jenom tak válej, je mu to líto třeba vyhodit nebo to, a tak je pořád ještě má, že ono to nějakou práci dá to postavit, tak se to nechá pořídit z druhé ruky, jo, třeba takový to doma dělaný, tak to se nechá pořídit za 1000 korun třeba, no. Za pár korun se, nechá se to dělat opravdu levně, jo. Nemusí mít člověk 10 000, nechá se to dělat opravdu. Třeba s příbrami vysílal, on už nežije tenhle ten radiamatér, ale byl to Toník OK1 AHB, tak je tady to Ačko, takže to byl jeden z prvních radiamatérů taky. A ten vysílal na solo oscilátor. Ten měl opravdu jenom jednu elektronku, jo, a vysílal telegraficky, mám od něj krásný malovaný QSL lístek, jo. Takže s jednou elektronkou, a to ještě vyprávěl vždycky, když jsme někde se setkali, tak vyprávěl, jak viděl kluky u popelnice, jak rozbije elektronky, tak jim dal pár pohlavků a sebral jim to. Jasně. Děláte taky nějaké srazy? Nebo dělali jste? Určitě se dělají srazy. Těch srazů je několik, protože zase jako ty radiamatéři, jak jsem čet, že prostě někdo dělá, já nevím, ty vzdálené spojení, někdo
někdo z někoho víc baví ty digitální provozy. Je dokonce možný, to jsem třeba ani nezmínil, je možný vysílat dokonce přes družice, radioamatérský, dokonce je možný si udělat spojení s posádkou ISS, jo, to je ta nějaká ta orbita. Ta mezinárodní stanice, že jo. Tam je to ale nějak podmíněno, že se tam musíte objednat, protože oni asi těžko. Ne, to prostě, když jste, kdo se dovolá, to je bez objednání, to je... Jasně. Když prostě mají chuť si zavysílat a jsou v dosahu prostě, tak si člověk může udělat to spojení. Vám se něco takového podařilo s tou mezinárodní? Ne, mě ještě ne, ale můj kamarád mi teďka nedávno posílal, myslím, v obrázek přijal z té stanice, nebo ne, oni tam namontovali převaděč, a on nějak přes něj dělal spojení, ale nepodařilo se mu to, protože ho přemazali nějaký jiný radiomateři, který ho neslyšeli nějak. Jasně. Většinou se to dělá tak, že ty radiomateři, když mají to spojení, tak si vlastně posílají ty lísky, že jo? A ty se posílají, jak ty se posílají poštou, nebo jak to tak, jak se to dělalo? Takovým pro mě teda, jako takový standard já považuji to, že prostě vezmu ten lístek, vyplním, potom spojení, když se s někým takhle, řekněme, navážu spojení, tak bych napsal, kolik bylo hodin, jaký byl den, jakým druhem provozu, jestli jsem vysílal telegrafem, nebo fonicky, nebo digitálně, napíšu tam pásmo, prostě takový jakoby důkaz o tom, napíšu to jméno té stanice, tam hlavně tam musím napsat, jo, a potvrdím mu spojení, takže to je lístek o potvrzení spojení, to je takový jako ten důkaz prostě, jo, že se nám to povedlo, a já když mu ten lístek pošlu a napíšu tam tyhle ty údaje, tak mu to, my si ty spojení zapisujeme, jo, do deníku, tak pak když si to člověk porovná, tak mu to musí sedět s tím, pak je to jakoby takhle zatní, jo, a nemá cenu švindlovat, že jo. Jasně. No a takže tyhle ty lístky se posílají jako papírově a jako radiomatéři. Takže normálně máme nějaká adresa a podobně, tohle to si vlast. Já to teďka dopovím. Ano. Jako radiomatéři si můžeme platit QSL službu, není to povinností, jo. Ale já když si zaplatím 800 korun QSL službu, tak ta služba zajistí to, že kdo má poplatek u QSL služby, tak tam oni to doručejí. Takže já si myslím, že já minimálně přes polovinu stanic nebo 3/4, možná 80% prostě využívá tu QSL službu, takže nemusím žádný známky už platit, prostě to jenom pošlu ten můj lístek tady do Prahy a oni už se postarají o to, aby došel tomu radiamatérovi na druhý konec světa. Takže tam nějaká databáze a řeknu, jo, tam je John z Kansasu, tak se mu to pošle. Tak to je, a oni to je, mu to doručej. To je prima věc a dej se třeba takhle posílat nějaké vzkazy nebo něco takového, to asi ne. Můžu takhle dozadu na ten lístek třeba. Já třeba, když je to nějaký takový to pro mě vzácnější spojení, mě to i osobně udělá radost, když to takhle někdo zase udělá, tak když posílám ten lístek té stanici a nemohli jsme si třeba úplně tak jako říct všechno to, co bychom jako chtěli, tak dozadu na ten lístek napíšu ještě třeba, já nevím, nakreslím, já nevím, příklad, ten typ antény, jaký mám a v jaký je výšce, jo, ne vždycky je to všechno optimální, ty antény, obzvláště na ty krátké vlny je to problematický, na ty nižší pásma je to v nízkých výškách, tak jenom tak pro takovou tu technickou zajímavost tam udělám pár nějakých technických třeba poznámek, příklad, jo, nebo tam napíšu, děkuji ti třeba za milý spojení, nebo jo. Jasně.
Chci se zeptat, bylo ještě dneska to platí tak, že třeba ty radioamatéři si předávali třeba nějaké informace, když se staly nějaké živelné pohromy, nebo teďka, když byl ten koronavirus, jestli takhle třeba jste měli, já nevím, spojení s lidma z Číny, a který tam prostě podával nějaké informace, jak se jim tam teďka žije, když tam vlastně byli zavření, jak... Tak to je zrovna takový, já třeba tak jako anglicky neumím, že bych zrovna s někým byl schopný rozebírat koronavirus, no, ale no, možná s Rusem bych se domluvil dobře, protože spíš mluvím rusky než anglicky, to spojení zvládnu v té angličtině nebo nějakou tu technickou debatu, ale tadyhle to povídání třeba to asi úplně ne. A hlavně, jak říkám, většinou je to nějaký takový to vzácnější spojení, tak aby člověk jakoby neubíral možnost těm druhým stanit. Nicméně takhle ty informace se šíří třeba ještě o těch pohromách, třeba i takové ty schopnější, kteří třeba mluví anglicky dobře, tak jako se to třeba rozebírá, ale mluvil jsem dneska, já nevím, třeba s Pekingem a oni to tam mají těžký, nebo no, prostě... No, tak to úplně ne, tak k tomu v podstatě dobře poslouží ten internet, jo. Samozřejmě, když by byly nějaký, když by prostě třeba celosvětově lehla, já nevím, telefonní síť, tak radioamatéři jsou schopní zajistit nějaký tenhle ten provoz pro předávání zpráv, ale zase by to nezajišťovali pro Františka z Dlouhý Lhoty, ale asi by to zajišťovali pro stát, jo. No, takže by to byla taková ta záložní jako síť. No, on s náma jakoby stát jako úplně nepočítá, jo. Já jsem tady, když bylo to 11. září, tak v té Americe jim lehnula telefonní síť, protože všichni někam telefonovali. Ano. No, takže vlastně ty radiamatéři tam potom zajišťovali komunikaci, jo. Mm-hmm. Takže to je zajímavý. Na základě tady toho prostě jsme se o tom začali bavit i v té České republice, o tom, že možná, že by to bylo zajímavé, kdyby jsme jako byli jako připravení pro stát jako tohleto zajistit. No, ale dopadli jsme asi v podstatě, prostě jsme něco na tom, bych řekl, jako z nějaký ty domoobrany, prostě takový jako nechtěný dítě, jako jo. Jasně, protože většina politiků řekne, jo, co je to nějaký radioamatér, ale na Seznamu o tom nepíšou, tak to není, to nějaký, to je naprosto nevýznamný, toho si vůbec nevšímejte, že jo. Takže takové, byly třeba snahy, já nevím, od toho radio, od těch radioklubů prostě nějaká třeba cenzura nebo něco, kluci, já vím, že teda tohle to jako se ne, ale ne, aby vás tam napadlo něco tam řešit, protože bychom vám mohli něco odebrat, nebo... Takže... To nic takového není. To nic takového není. Takhle, nemůže to amatérský rádio sloužit k tomu třeba, já nevím, že by se to propojilo a vysílalo se tam dění třeba ze Svobodného rádia. Jo? No tak to je jasný. To prostě není možný. To je jasně, to jsou... Tam jsou... To nejde v podstatě ani na CBčku. Jo? Prostě to nesmí být využívány k žádný činnosti, nesmí se to propojovat s jinýma jakoby komunikačníma zařízeníma, jo, to znamená mobil propojovat se CBčkem nebo zrovna to amatérský taky, no. Je to omezený prostě tohleto. Jasně, to musí tam, k tomu neslouží. Musí tam být nějaký pravidla, jinak prostě by byla anarchie, jasně. Takže tak, to je prima. Já bych to pro dnešek uzavřel a příště bychom si mohli popovídat třeba kratší dobu třeba o tom paket rádiu, což je vlastně takový ten internet přes CBčko. Který... To už je ale taková, to už je spíš takovej, ono to ještě tak nějak funguje, ale je to spíš takový mrtvý projekt.
tam už toho k tomu moc, ono to taky mělo svůj význam v 90. letech s tím, že vlastně, než tu byly ty počítačové sítě, že jo, protože jsme byli nejdřív nějaký ten FidoNet a podobně, takže vlastně ty lidé, kteří tak trošku se zajímali o to radioamatérství a ty počítače, tak vlastně pro ně to byl takový, jak bych řekl, trošku internet po rádiu, protože si mohli posílat ty soubory, neplatilo se za telefon a bylo to celkově takový levnější, když samozřejmě ty přenosové rychlosti byly o dost tak menší, ale vím, že ještě donedávna to nějak fungovalo, takže bychom si příště dali takovou retro hodinku, kde bychom třeba tohleto probrali, jak to fungovalo, a to je skutečně pro takový ty zájemce, který by jako to mohl zaujmout, takže já si myslím, že by to bylo fajn, co by na to? No já nevím, jestli by to bylo povídání na hodinku. Já jsem to samozřejmě používal, jako to radioamatérský, to paket rádio, a to si myslím, že oproti třeba tomu CBčku to muselo být určitě na vyšší úrovni zase, jo. Ale prostě to ztratilo smysl v podstatě. Je to tak. A to bych řekl, že tady to ztrácí smysl ještě o to víc, protože dneska přece jenom musíme říct bohu dík, ten internet je dostupnější, ale tak jako patří to k té historii, takže bychom se příště mohli k tomuhle vrátit. Vím, že taky byly nějaké ty, jak bych to řekl, videospojení, jo, jako vlastně to si pamatuju, že to bylo na přelomu nějak roku 2000, že se dělaly tyhle ty přenosy. Jo, video přenosy. Já teda to opravdu tenhle ten zrovna obor tady toho, to je to ATV nějaký, ono to v podstatě taky nemá nějak velký zastoupení v radioamatérské veřejnosti. Ono to možný je, ale radioamatérský vysílání je vesměs poměrně úzkopásmový. To znamená, že to zabírá jakoby malou výseč z toho pásma, jo, z toho nějakého úseku těch kmitočtů. A to vysílání toho obrazu, aby to jako dosáhlo nějaký kvality, tak je tam potřeba určitá šířka. Takže tohle to se přesunulo na poměrně vyšší kmitočty, jo, a je to opravdu takový, no. No, můžeme to zmínit jenom tak jako do počtu. Výborně, tak já vám děkuju moc za tenhle ten pořad, jsme to tak pojmuli, pro normální lidi někdo řekne, že hele, ono to nebylo takhle, nebyly tam ty data, co kdy bylo, takže to nebylo naším cílem, protože to nikomu vadí, tak se mu omlouváme a musíme ho teda odkázat na nějaké ty odborné články, kterých je na internetu určitě hodně. Ale tady jde o to, aby jsme vlastně tohleto přiblížili normálnímu člověku, co vlastně jsou ty radioamatéři, ty CBčkáři, kdo to je a takové. Takže my bychom to udělali příště o tom paket rádiu, aby jsme si tak zaspomínali, co vlastně všechno bylo možné, nebo co je možné. A já teda se s váma rozloučím. A ještě teda, kdyby vás někdo třeba chtěl kontaktovat, tak jaký máte volací znak třeba? Jaký je radioamatér? Tak moje značka je OK1MGQ. No, to se samozřejmě nechá najít asi podle jména asi ta značka, protože všichni jaký ty radioamatéři, tak jsme v nějakým, jak se říká, kalbuku. A tam prostě se nechá zjistit, kdo odkaď vysílá, z jakého, jak se říkáš, toho čtverce, nebo to, no. A máte taky nějaké facebookové stránky jako radioamatéři? To ne. Jo, takhle, já jsem jediný teda, co jsem chtěl teda zmínit, pokud to někoho nějakým způsobem jako zaujalo, nebo si teďka třeba je na váškách, si říká, chtěl bych být tím radioamatérem, možná, chtěl bych si o tom něco víc přečíst, nebo se něco víc dozvědět, tak radioamatéři jsou teda sdružený převážně v Českém radioklubu,
Takže pokud by z vás posluchačů to někoho zaujalo, tak se podívejte na stránky to www.crkcyrilrudolfkarel.cz jako Český radioklub, jo, CRK. Tak a tam najdete, dalo by se říct, asi veškeré informace a pak zjistíte, že nás zase tak málo úplně taky není těch radiamatérů. No. A pak, když by se podařilo s vám sehnat někoho z okolí, tak určitě zase jsme vždycky takový jako v tomhle směru přátelský a určitě se vám budeme snažit pomoct, abyste zapadli naše zady. Jasně, výborně. Tak to je super, tak já děkuju moc, přeju příjemný večer, bylo mi teda ctí a jsme to prostě pojali tak jako pro normální lidi. Děkujeme teda za přízeň a můžete se těšit asi příští týden, my jsme to udělali v pondělí, no a pak bychom se časem něco zase udělali, nějaké novinky, ono určitě se jak něco děje a ještě se může probrat třeba případně nějaká historie, kdyby já si myslím, že to je ještě spousta. Takže ty byste si třeba připravil nějaké ty válečné události nebo něco takového, co byste třeba chtěl ještě zmínit, co by posluchače mohlo zaujmout, takže bychom to udělali potom dál, nějaký díl později a myslím si, že to by bylo tak, já nevím, pro dnešek vše. Já vám děkuju za to, že jste s náma vydržel i přes tu nepřízeň. Doufám, že už mám teda elektrika nebo nejdem. Ještě nejde a mám rozpálený telefon i ucho. Jasně. Takže vidíte, takže tady se dělají pořady, i když prostě dotyčný host prostě nemůže, tak se to dělá po telefonu, aby jsme prostě vám přinesli nějaké zajímavé věci, tak jak jsme schopní, no a doufám, že se vám to líbilo a že nás budete poslouchat opět. My jsme se mohli domluvit na příští pondělí, co by na to tak na kolem té hodinky bychom to tak shrnuli. Tak, něco zvládneme. Tak jo. Tak já vám děkuju, přeju hezký večer.